discuss it for years, hoping your ears pick up the clues, but you refuse with these hundreds of songs, with these millions of streams. Yeah, my hunger is strong, and my children are feed, hummed up, release and breathe, killing the sea, building my seat, building the bar, concealing my skis, znamená, že to je první zápas. My přejeme oba boxům, aby si parádně zafixovali, samozřejmě víme, že vítězem bude jenom jeden, ale užijte si to. Sekundáňte odpustí stering, poprosím zvukaře zkusit muziku. Máme před sebou první kolo. Ring volný. První kolo. Takže dáme pánové, tady budou opět rychle. Zde bude mít štěstí debutant. Vojta Bernáček zakončil první kolo velmi rychle tvrdým úderem na odkryté břicho. Tam to bylo rychlý. Připraví se nám Honza Hřebík a Jamal Bošniak. Ale ještě musíme samozřejmě vyhlásit vítěze. Tak šněruj, šněruj, borci na střed. Rusňák vyhlašuje vítěze tohoto zápasu, technické KO, vítězí Vojtěch Bernášek. A může si připsat svůj první vítězný zápas. Velký potlesk. Není nic hezčího, než když konec debituje a hned vyhraje. Tak poprosím Honzu Hřebíka domácího, když se připraví k červenému rohu. Do toho modrého se připraví Jamal Bošniak, Bosna a Hercegovina. Ale začneme samozřejmě tím červeným rohem.